Já vlčáku, dej kolouška. Ale tak dej ho, tak kluci ho neslyšeli ještě. Tak děti, maminku mu vzali pytláci. Tak jsme ho museli vychovat u nás v táboře. Jako my. Z kolouška se stal srdeček. Velké. A my jsme ho museli vypustit zase zpátky. Dali jsme ho k lesu. Srdeček se otočil. Jako na nás. A teď nastal ten zázrak přírody. A tady, tady krtek. Byl jsem to já, no. Vlčáku. Co? No povídej. Já jsem přesal. Krtek. Jo, krtek, ten pravý. Rozryl mi celou zahradu. Neposlouchat. Tak jsem vzal rejt. Neposlouchat, ten zbatečný. Tak jsem uměl. Stáhněte si lepší příběh. K mobilnímu internetu vám dáme 10 e-knih zdarma. Buď připojen. T-Mobile.